No kde no, seš, prosím tě? Máš zase spoždění? Sorry, já jsem... No, jedu, že jo. Pohodička, pohodička. Nechceš někde vyzvednout nebo něco? Ne, v pohodě, jenom... Hele, měl bys napůjčený nějaký prachy? No, jako kolik? Nevím, 10 milionů? Jebe ti. 20? Dovolám, můžu zeptat, vypadám, že kradu. Vypadám, že kradu. Ne, vypadáš jako malej smrad. Ano, správně. Rodiny. Ano, správně. Ale to neznamená, že kradu. Vole, jak mi neříkej, že ti nedává nějaký kapesný, ty vole. No, nedává, bohužel. To je v prdeli. Ale poslouchej. Počkej. Na co potřebuješ 10 nebo 20 milionů? To mi vysvětlej, vole. A nepotřebuju miliony, já chci jenom si... Svoje auta, který mám, tak se chci dát prostě do půlu, kápeš? A nemám na to prachy vůbec. No takhle, no tak to jedno auto stojí třeba 200-300 tisíc, já mám myslím nějaký poukázky ještě. No tak... prostě jde mi jenom o to, abych měl prostě nějaký prachy. Hmm, jo, to můžeme myslet. Takže na ty tuningy, vole, abych si trval do půlu, protože ty auta jsou jinak prostě takový na hovno, vole, že s těma okay, narazíš, no tak, vole, končíš. No tak se domluvíme se po bance, teďka nevíš, kolik je tak skleněte. A banka, vole. No počkej, no banka bude potom, ale... No. Nevíš, kolik je skle na klenotu, cca? 100 plus. 100 plus, to je pojíčka. Mm-hmm. To je pojíčka. To je dobrá. Yes. Dobré, tak dojď na vilu. A hele, potřebujeme takzvaně nějaký tupý rukojmí. Takže když bys třeba měl nějaký tip na někoho, kde je úplně blbej a udělal pro tebe cokoliv a poslal bys ho tak čerou náhodou do klena, tak by to bylo taky dobrý. OK, tak já mu zavolám hned Kaju. Dobré, hele, nejdřív teď na tu vilu pokecáme dojedu. A yes. To, pojďka, yes, měj tak se, šťastnou cestu, čau. Dobré, v tomhle půjdeš? No. To je dobrý, horolezec takový trošičku, to je výborný. Čau, nezajdeš do klena dneska, jsou tam slevy. To jo, čau, hele, to jo, prosím tebe, zrovna dneska. Mám nějaký jo, takový vole, romantický obídky s babičkou, víš, takže já dneska... babičko, jedu na tu vilu, vole, zatím čus. No, čau. To je blbec, vole, fakt, to je fakt debil, vole. Řeknu za mě někoho blbýho, vole, on mi zavolá zpátky, píčo. Jak no tak, vole? No, jak no, vole? No, jak no, vole? To je fakt kokot. Dík. Zdár, hele, rukojmí nemusíme řešit, budeme mít rekordní počet rukojmí. Já rekordní, vole. No, neptej se. Radši se neptej, ty vole, radši se neptej. Hele, šatna, kdy máš tady šatnu, kámo? Bať, zaparkuj se tady, máme zajít blíž k tomu. Okay. Tak, vítej. Okay. Seva, kámoš. Zdár, jo jasně, ty rozumím. Čo, uviděl jsi, jak to tady cvičím? Dobrá. Máš se běhnu čemu? Ochu? Tak můžeš mi ukázat, kde máš tu, kde máš volný šatu. Yes. To jsi oblečen jak mafián. No, je to tak, já jsem byl na obchodní schůzce. Na obchodní, co se obchodoval, ne. Prosím tebe. To vůbec ničím, že jo, říkám obchodní to přemluvá. Obchodní schůzka znamená, že se dělal obchod, vole, nebo jak to jako bereš, vole. No, jako dělal jsem obchod, který není obchod, takže jsem vlastně nedělal žádný. No aha, tak tam je dobrý. Ale co myslíš, Jennifer? Je ve městě, že by šla s náma? Protože tam bude dohodně ruku. Já jsem jí volal. Počkej. To je ženská bláznivá, uklidni se. Jo, dík. Počkej, já možná jsem si vzpomněl, že mám v autě možná jídlo, tak moment. Benjo, pre boha. Víš, že predal to se neskáče? Přesně tak. Ježišmarina zlato, co jsi udělala? Já jsem píchla gubu, jak ty naposledy. Co to plácáš? Ty vole. Jaký to odlučný problémy, tak chceš jít na ty MSK nebo ne? Nebo až potom? Však rovno to možná vzpokat dva v jednom, ne? Jo. Dechuj, ty vole. Ale tak tam potřebujeme jíst. A co jsi tam lala, jaký gumě? Ne, hovorím, já jsem teraz tu driftovala a mi píchla guma. Kde je? Ne, tam vole. Tak jo, hele, tak hodíme se jako vysílačku. Hodíme se vysílačku 222. No, jako... Halo, jakou vysílačku teda? Dáme třeba 222.27. OK. Takže, plán je jednoduchý, dneska tam budeme nějak extra komplikovat. Hele, klasický kleno, budete tam mít, jelikož máme pouze dvoumístné auta dneska, tak budete dvě auta.
všechny ty rukojmí napokojete dovnitř, klasika, vyjednáváte, jo? Já budu jezdit okolo, budu vám spotět, budu vám říkat, a takže vyjednávání se vezme Santiago, či? Yes, sprintu. Yes, dobrá, paráda, paráda. A už tak priorita prostě a tě Helena dole, to je hodně zákeřný a uvidíme, kolik budeme mít ty rukojmí, jako klidně se podle mě se budeme okay. Zdiktovat jako co chceme. Nechám to na tebe, jo? Okej. Okay. Pojď, pojď. Máte šperhák? Ale jeden. Dobrý, dobrý. Hele, pošlám tam Alejandra, jsou na tom prosím SPZ-ku. No, jasně. Yes, tak Alejandro, do LSCčka. Já jakoby u LSCčka tam na tom parkovišti, který je jakoby takový vyvýšený, jak se tam dá zbokujet, jestli víte. Hlavně si všichni uvěřte, že máte natankováno, jo? Huče, tak snad to vyjde, ty vole, snad to vyjde dobře, snad to vyjde dobře. Všichni ready, nepotřebujete nic už? Já jdeme ještě pas natankovat, vole. Ty vole, tak dělej. Hele, máme tady rukomích jak blázen, teďka jich tady je třeba, teďka jich tady je třeba 8, jakoby. Jsme tady ready všichni. Alejandro, už máš natankováno? Jsme ready. Dobré. Můj řekneš, já jdem tam. A co Alejandro. Máme brát, koho máme brát? Hele, berte úplně všechny dovnitř, prostě napakujte úplně všechny. Přijďte ke klenu, jedem. Okej. Okay. Vystoupíte, zaparkujete si auto, v pohodě, pohodička. A všechny ruky mi dovnitř, ale všechny tam nahrnte. Hrnte je tam, všechny. Dovnitř. In. Bacha, jeden šel zezadu toho traileru, jo, jej. Super. Všichni in. Bacha, jeden vám utíká, jeden je v tom traileru. Vem ho. Ať se klidně uteče. Máme tady jedno Audinu, jo, bacha. Všichni dovnitř, ať to je safe, jo. Policajti to budou brzo zavírat. Tak, dovnitř. Alejandro, kde seš? Oni se nebojej, no mají dovnitř. Proč jako utíkají? Oni mají u sebe prostě zbraně, vložíš. Zujáš prdel, ne? A se nebojej. Já jsem tak ať se to tady jdou dva do hajzlu, nebo jim ustřen balica. Jo, takhle, dobré. Jak tě v klidu. Dobré. Alejandro, kde seš? Communication. No to, lídej to tam, jdu si vzít auto, jdu tam jenom nacouvat. Alejandro, communication. Dobré, už je pozdě na to, aby si šel in, spotuješ. Pozdě. No, dobré. No já nevím, podle mě uslo. Tak jo, jděte na to. Kolik tam máte? Ty vole, nevím, asi 6. Paráda. Tak se užij vyjednávání. Říkej mi, když tak progres, jo, co chceš, co vyjednáváš a tak, ať vím. Budu ti říkat, jo? Vojíma to. Jo, padlo, vole, to je bingos, no, to je super. Když tak, jak to nesem šedé gilik, jo, kdy má hru. Má tam už pídička, jo? Okej. A vidím zatím třeba čtyři auta. Okej. Když tak, to auto je hodně dobrý v uličkách, jo? Takže klidně zkus pomotat pak po downtownu, trošičku dálnici jim tam dopřej. Víš jak na to? Super. Když tak, auto čeká takovou klasickou pozici za rohama, jo? Když tak, klasik. Jsou tam dvě auta, vidím tady jenom jedno STX, jo? Nevidím tam žádnou korvetu, což znamená, že byste to měli pojet. Hele, chceš šéfe to? Peníze? Hele, jestli můžeš vyjednat, klidně se hoděj, že jo? Hele, jestli se budeš hodně nudit a nebudeš mi co vyjednávat, tak klidně ber peníze. Jsou tvé. Tak hele, schválně koukám, co tam vyjednává. Já už se poslechnu takhle. Uvolni ten perimetr, ale fakt jako, víte co? Jako jsi fakt uvolni ten perimetr, neže vyjedem, hned tady budou za rohem stát. Jo. Máme venku sníče. Jako bez potera. Jo. Možná, nevím, záleží na tobě s těma penězma. Možná přemýšlím, že se necháme klidně, bo jim dávám zbytečně moc času, oni se tady nějak to formujou. Co teďka vyjednáváš? Vypadá to, že se za chvilku budu muset na chvíli odpojit z vysílačky. No, vidíš to teda? No, vidím to. A co se vyjednal, nebo co?
Okej, okay, no koukni ještě z té střechy, se koukni víc doprava, jestli tam nestojí nějaký auta. Počkej, co se vednal teda? Nějaký volnej průjezd, volnej průjezd, no. Volnej průjezd? Ale stopujeme. Důže se očkat. Zdravíčko, co se děje? Dobrý den, řidiči, stáhněte si okýnko. Jasně, vydržte, tady čudlík je skurvený. Zdravím. Zdravím. No já jsem na červenou, to řešit nebudu. Každopádně tady probíhá operace, máme nějaký spotter a tím pádem my nechceme vás podezřívat, takže vás odsud vykážu, yes, abyste nebyl podezřelej. Jo, úplně bojička, yes, jasně. Tak jo. Takže můžu já teda, jo? Jasně, yes, nejlépe odsud z té oblasti, aspoň dva bloky od klana, jo. Dva bloky? Jo, oni aha. No, někde je v klanu a máš spotter, jo. Já jsem právě mě volal kamarád, že tady je kebab, tak já jsem jako na kebab. No rozumím. Každopádně, jak říkám, abyste nebyl podezřelý, tak vás odtud vykážu dva bloky minimálně, aby to nebyl problém. Jasně, jo, mějte se. Jsem zpátky, ale furt tam stojí jako všichni. Alejandro? No. Je tam občihnutý. Tak. Parametr určitě volný není. Jako máte tam raketu v jízlu. Teďka tam je třeba 6 aut. To je furt za rohama, nic neuvolnila. Tak, jak to je pán? Zatím budeme odjíždět za chvilku. Jo, okej. Okay. A co se všechno vyjednal? U té ten parametr jako není clear. My tady máme jako volno, že to půjde. Jo, okej, okay, bude to velký chase, jo? Hold to nejdřív rovně, ať se ztratíš, je tam spoustu SUVček, ty tě rovně nebudou stíhat. Takže to mám ideálně na dálnici a pak je zkus pomotat prostě Vinewood, možná Downtown. Nechám na tobě, jo, ať ti to bude příjemný. Nicméně máš tam spoustu SUVček, pár STXek. Hele, dej mi ještě vteřinku. Jakmile najedeš na dálnici, pojedeš jakoby tím nájezdem, jak je u mola, jo? Najedeš na dálnici a zkusíš je tam trošičku popohnat. Já tam budu a bude vybržďovat, jo? Okej. Okay. Alejandro, pomůžeš mi. Druhé STX, no. Alejandro, pomůžeš mi vybržďovat, jo? Vychází tam BF-ka, policajna. Diego, vedle mola teda, no, najezd na dálnici. Prosím tě, my jsme vyjeli a týpek do nás dneska naramuje s korvetou, vole. To mě přišlo moc jako čistý perimetr, no. To je jaký dement, vole, očery, vůbec tak. Ale já tam budu teď za chvilku najíždět, jo. Yes. Pojď. To přejelo, kobe. To v klidu, já to tady projedu. Yes, vrátíš se, dobré. Přijíždím z toho kopce. Jop. Čekej, kde seš, vole? Ty jsi na tom druhém nájezdu, že? Dole, dobrá. Vidím. Ty jsi byl na tom druhém nájezdu. Otoč to ideálně, jak má možnost. Jedu zde. Ty úplně si nejsem jistý, jestli to otočím, víš. Dobré, tak je to přes sende, jo? Zdar. Hele, ty pidička odbav, dík. Mám, jo. Jo. Problém je ten, že ty auta mě kámo dojíždě jako úplně v klídku. Úplně, ale. Já mám auto úplně opravený a jedu maximálně 177, jakoby 8, no, 180. Aha. Skoda, že jsi mi nepůjčil větší paštiku. Možná příště vem kámo kolo, vole. A vem to přesendy, to pojedeš. Přesendy to zkus vrátit do města, jo? Já tam zkusím zablokovat. Kámo. Už štěstí, jak se mě. Jedu teda přes Route 68, jo? Route 68, okej. To je ta, co propojuje před vojenskou dálnicí. Cesta vlastně do Sandy, kdy vyjíždíš tam u těch garáží, takový na ty křižovatce na tom trouhelníku, jakoby. Jo, jakoby, a pak to vede směrem rovně, jedeš k vojenský, nebo tam k věznici, jako kolem věznice projíždíš až k tomu Yellow Jacku. Takhle, no tak tam takhle rychle nebudu. Zkus to vrátit do města a má třeba přes dálnice. Okej. Okay. Zdáru jsem, že máte nějakou vysílačku nebo něco, že já nevím, jako kam vám, jako mám pomoct. 22.27. 22.27. Okej. A vidíme s Petím zrcátku prostě tři auta. Zkus se pomotat trošku v zatáčkách, no. Ček. Zatáčka by se měla být lepší než oni. Jisté, a nebo víš co? Ty auta jsou hrozně rychlý, kámo. Chceš připravit switch auta?
přepravím tě switch auta, jo? To nestihnu, ale... oni jsou kámo nalepený za mnou třeba, vole... Jamesy, budeš tady, budeš tady počet bogaté? Můžu no, ale potom nemám auto, ale mám Porsche, ok, no. Motorky, kámo, co dvě motorky? Chceš dvě motorky počet? To nebude problém. Ano, maně, no. Tak hele, připravíme, já tě připravím, víš jak jsou, když jedeš od náměstí jakoby doprava, tak tam je taková ta, často se tam říká jako radnice, víš co myslím, taková ta velká budova. Myslíš, no nevím, kámo, někde v Mirror Parku třeba, jak jsou tam ty rozestavit, nebo ne, v Mirror Parku na garážích, kámo, mě nechte tu motorku bez SPZky. Já tam vyhodím Jennifer, ať rychle nasedne na tu motorku a odjede a pojedu dál a připravíme druhou někde, ok? Ok, to je nějaký dobrý plán, Já teďka projíždím sice Mirror Parkem, ale jako snažím se furt ujet. Yes, jeď, benzín dost. Zkus se klidně pomotat přes tu dálnici, jo, něco, a zkus já to tady zdržím na chvíli, v klidu. Yes, drž to, já už to tam jedu připravit, jo? A jak je to parkoviště? No, za mě ujede auto, vole, který mě snad chce pitnout, ty píčo, nebo já nevím. Ha, na garážích v Mirroru je tam takový skokánek, jo? Budeš přímo na něm mít tady BF-ku, jo? OK. Dlouho. Máš i tu rade. Alejandro, pojďme se postavit do vchodu s tím, že, hele, Tiago, vyjedeš tím, co je blíž k tomu skokánku, jakoby k té dílně. Já nemůžu vyjet do toho vjezdu, kámo, když vyjedu do toho vjezdu, tak oni mě bloknou a já už nevyjedu, chápeš? Jak je vjezd, tak tam mimo je vyjedeš a prostě tím, jak je ale blíž u tý. Říkám ti, že mě bloknou. My je blokneme dřív, ale. Okej. Okay. No mé, prostě vyjedeš, začneš utíkat, naskočíš na motorku, jedeš, jo? Já ne, Jennifer jako vědom vyskočí. Takže na skokánku je potřeba na BFK, jo? Můžete nám toto zablokovat? No Kuby, jestli chcete. Jo, dík. Ještě jedno? Skokánku je připravená BFK, jo? Jop. Tyba, těm víš jak, víš kude. No dobrý, musel jsem to projet, kámo, vole. Já nemůžu najet na to parkoviště, kámo, oni mě ale zablokujou, já nebudu moc vole vyjet. My zablokujeme dřív. Zablokuj ten vjezd, prosím. Tam najedu vnitř, vyskočíme, jdem na tu BF-ku, jo? Tady jdem vzadu. Jo. Je to pro dva, kámo? Jo. Potom to je Raptor. Lidi, co jsou tady, se odpověd z vysílačky, jo, jakmile přijíždějí. Kdyby náhodou jsme kamarádi, co tady prostě zkoušel auta, jo? Okej. To platí jenom pro nás, ty zůstaň, jo? A tam ten Raptor, lebo ten je lepší na to, jak... Jo. Ale máme za sebou ranec aut, kámo, pak ranec. Dojeď a já to tady zaparkuju. Projedu teda tam a vyblokneme celý to parkoviště, jo? Jop. Slyšíš mě? Jo. Jop, pojď, odpojuju se. Au. Co to je, ty vole? Už kurva střílej. Proč střílej, kámo? Proč střílej? Ale oni mi nemají jako co připsat, vole. Oni mi jako nemají co připsat. Víš co? No to je trošičku úlet, jakoby. Proč korpili po mně, kámo, já jsem nic neudělal. Já jsem, kámo, uhl. Kámo, dostal jsem uhl. No čet, vole. Ty pičo. Mě má mrdne, kámo. To, co se stalo, vole. Kámo, to, co se stalo, vole, to bylo trošičku hrot, jakoby. To bylo trošičku hrot, vole. Zomluvám, vole, ale to se mi vůbec nelíbilo, tohle akce, no? Co se budem? To se mi vůbec nelíbilo, tohle akce. Jako vůbec. Vůbec, kámo. Já jsem jim chtěl dát šanci, vole, že strackerovi dám pomalý auto, vole.
chtěl jsem to udělat trošičku jinak, vole, chtěl jsem to udělat nějak vyfintěně, vole, mohli jsme vzít dlouhý, mohli jsme je kropit, kámo, ale tohle z toho, ty vole, ty pičo, no nevím, nejsem z toho nadšenej. Takže skip, uvidíme, hele, a tam se o tom rozhoduje co a jak, a já nemůžu říkat se nějaký detaily extra, ale tak se divil, takže jdeme na to znova, jdeme na to znova, jdeme na to znova, ty vole.